Ahoj, opět jedna blesková buchta na snídaní. Klasika. Dva hrnky polohrubé nebo hladké mouky, já mám hladkou. Hrnek cukru, já mám písek. Jeden prášek do pečiva, jedno vejce, hrnek mléka a půl hrnku oleje. Trouba na 180 stupňů, zhruba 25 až 30 minut. Já proti receptu přidám ještě půl lžičky soli. Tady je, já jsem to měřila klasicky na ty mý sklenky, takže já tam mám dvě ty sklenky hladké mouky a sklenku cukru, písek neboli krupice. Jeden prášek do pečiva. A tyhle sypké věci spolu takhle promíchnu. A budu přidávat dál půl sklenky oleje. Jedno vejce. Sklenku mléka. A vymíchám těsto. Pořádně hezky do hladka. Kdo má metličku, použije metličku. Kdo chce, použije šleháč, mně bude stačit ta měchačka. Těsto mám vymíchané a na vylepšení tady mám ještě zbytek těch jahůdek, co jsem měla naložený v rumu. Oni už toho tolik rumu v sobě nemají, už je to vyvanulý. Tak jsem tam přihodila ještě taky pár rozinek. Tak to celý pěkně vyklopím. Do toho těsta. Že tam káplo trochu toho zbylého rumíku. To vůbec není na škodu. Vůbec to není na škodu. Tak. Těstíčko je vymíchaný, vylepšený, tady mám papírem vyloženou formu, tak tam to těstíčko pěkně pošlu. Takhle přes tu kameru, to je vždycky dílo teda. Abych to nakonec nelila mimo formu na linku a na zem.
Dobře to dopadlo. Těsto je na svém místě. Jdeme do trouby na 180 stupňů, 25 až 30 minut, ale uvidíme. Buchtička je z trouby venku. Teď si vyzkouším. Jo, vypadá to dobře. Jo, špejlička je suchá, buchtička je pečená. V troubě byla 35 minut. Teď ji pěkně přikryju a nechám vychladnout. Tak, buchta nám vychladla. Tady mám zbytek čokoládové polevy. Tak to prostě a jednoduše takhle na tu buchtičku nacákám. Tak. A zase schladit do lednice. Čokoládová poleva se skládá ze 140 gramů tuku 100% prodává se omega na polevy, 2 celé čokolády na vaření a 10 lžic vařicí vody. Rozpustíte tuk, nalámete do toho ty čokolády, mícháte tak dlouho, až se rozpustí a na závěr přidáte zmícháte těch 10 lžic vařicí vody a poleva je hotová. Tak, poleva nám na té naší jahodové buchtě stuhla, tak si celou tu buchtičku takhle s papírem vyndám na prkno. To dám, abyste to lépe viděli. Opatrně sloupnu ten papír. Tak. Krásně. Krásně. Máme sloupnuto a teď na ní vezmu nůž. A nakrájíme kousky. Si to prkno musím natočit. Tak. Tak. Poslední řez.
Máme nakrájeno. Mám připravený talířek. Vyndám si na talířek. Tak prosím, naše jahodová buchta, sem tam rozinka, čokoládová poleva. Ještě vám ukážu, jak to vypadá na řezu, což je vlastně nejlépe vidět tady na tom talířku. Tak dobrou chuť!